Takže jo, čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady u hry Hide and Seek. Tady se teďka koukám, ty vogo pěkné oblečky. Jdeme si dát Hydra. Tahle hra je jakoby o tom, že tady je jeden vrah, který vás nevidí, nebo Hide Seeker. A když vás najde, tak vás dá do klece. A vy můžete ty ostatní Hydry, který dal do klece, takhle zachránit. Vaším úkolem je přežít nějakou dobu. A neumřít, jako třeba teď já. Může to být buď Hyder nebo Seeker. Já mám radši Hydra, ten je dobrý. Time Hide. Tak, schválně, kámo. Ty foko. Tady nahoře je docela dobrý místo. Help me. Ty foko. Ne. Yes. Jo. Sorry, kámo, ale takovou spouru ti tady udělá. Yes, vyhráli jsme. Next level, hide. Tady jsme nějaký plaváci. Či co? Nějaký klíč jsem získal. Co s tím jako mám udělat? Tak tím klíčem? Jo, jasný, já tím klíčem už můžu jenom zachraňovat. Jasný. Nebo ne? Ne. Co jsem s tím klíčem udělal? Ty vigo. Co? Nevím, co jsem s ním mám udělat. What the hell? Tak budu si asi schánět penízky. Sakra. Teď si asi koupím Kapitána Ameriku za 1200. Jo, nechám si své jméno, tak. Jo, tohle bych určitě vzal. Tohle bych taky rád vzal, tohle. No jo, já jdu asi teďka lovit hlavně peníze. Tak, no. Penízky, pojďte ke mně. Ne, jak to, že mě zase chytil? Sakra. Teď už mě nechytí lidi, to jsem se nesoustředil. Zapínám level tryhard 100 tisíc. 1 milion. Tak. Ale zatím nikoho ještě ne. Nenašel. Už teď na nás. Asi jsme byli prozrazeni. Tak, kolik nás. Tak nahoře můžete vidět, kolik už nás zabásnul. Teďka vidím, že dva, takže jim jdu pomoct. No, no, no. Sakra. Tohle přidává 10, ty voko, ta cihla. Cihlu se vyplatí docela brát. Ale jednoho tady zabásl, takže já budu pomoct. Help me. Help me. Tak, tady je ten Seeker. Ne! Já jsem se tam zasekl. Tohle se lidi nepočítá, to jsou všechno neplatné pokusy. To způsobil někdo, že jsem prohrál. Tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu, tam nejdu. Ne! Ha, kámo, zdrhli jsme ti všichni. Profi. Ne, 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 nech mě, kámo, nech mě, nech mě, jak mě zase, lidi mohl vidět, já to prostě nechápu. Patě. No, on je tam zmerčil. Pojď, kámo, popluj, popluj. Yes, jde po něm. Ale po mně, zase. Zachráním. A tě, patě. Yes, já jsem mu tak... Jo, už jsem si myslel. Ho! A jo, já nemusím vlastně, teď oni mě můžou taky zachraňovat. Jako já je. A tě, patě, čau, kámo. Hehe, boy. Next level. Easy peasy, lemon squeezy. Hide. Tady je cihliček, to se mi líbí. Tady tu cihličku zrovna nevím, jestli bych si vzal. Ty vogo, ty penízky se sypou, jak... Jak sypání pro ptáky. Takže radši tady budu chodit. Jo, tady to dělá to, že jsou moje stopy vidět. Yes, jo. Tak, super.
O ne, proč jsem to dělal, proč jsem to dělal, už vím, pro kvůli té cihle. Doufám, že najde jeho a ne mě. Yes, další výhra. Tak, jdem, o, tady hore jsou tři ty cihličky, tak tam jdu. Tam jdu, hoši. Ne, doufám, že mě nevyžral tam ten, ale ne. Tak, super. Nikdo o mě neví. Jsem naprosto neviditelný. Jajks! Co to jako je? No. Pojďte mě už oživit, já jsem vám taky pomohl. No! Batmane, nemyslíš si, že tě nevidím? Podrazák jeden. Tak pojď tady hore, vezmu tohle. Oh yeah. Oh, ne, teď jsou zase moje stopy všude vidět. Tak a máš smůlu, já tě nenechám mě stopovat. Tak jo, tady ty tejpky musím jít zachránit. Yes! Pojď, tady jsem neviditelný. Help me! Yes! Ne, to nechci. Ha! Tady. Oh, tak to je. Ne, já tady mám čas, já tady mám čas. Tak proč tady nejsou cihly? Já jsem chtěl cihly, aby tady byly. To by bylo lepší. Tak pojď, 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 pojď. Těch 120, těchto 1200 musím ještě dát, těch 1200. Ne! Nem, haj. Tak vezmu si tady cihličku s dovolením. Koníky, cihličku. O, oh, yes, kámo, díky, díky. Hodnej týpek. Já tě taky zachráním, neboj. Hlavně mě nesmí zmerčit. Nesmí mě. Díky, Batmane. Jsme kámoši, že se mě oživil. Já teď za to oživím tebe. Ne, tady nejde projít, tady nejde projít. Pojď, tady se můžu dostat k ním. Haha, tady to zachráním. Jo. Tady ty dva zachráním. Ne, prosím. Oh, yes. Ona zase nechávám stopu. Rý. Proč vždycky já? Proč? Proč vždycky? Hetě patě, jak jste mě našli? Tady nejsem vidět. Pojď kámo, zachraně. Pojď. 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 No, sranda. A výborně, už mám těch 1200 asi to jdu koupit. Už nechci mít tenhle plebácký skin. Tak si kámo, posluš mě najít. No, přesně nevím co. Stopy tady vedou. A pán si mě nevšim něco. Tak. Jdem třeba sem. Tak znovu sem. Play again. A teď si dám tohle. Úplně dolů pojedu a vezmu si tenhle skin, jo. OK, OK. Já teďka zkusím Seekera, abyste jako viděli, jak to vypadá. A teď jsem Seeker. Teď nikoho nevidím, jo. Mám jednoho. A dalšího. Teďka tam můžu brát, yes, já můžu taky brát ty cihličky. Tak, yes, tam někoho vidím. Ty mě neutečeš, kámo. Ty mě neutečeš. Yes. Only one, kde ten? Yes. Victory. Všichni se mi zabásl. Ale radši teďka budu hrát za Hydra. Co pak dělá? Jo, klíč mě něco pozor. Klíč mě něco odemkne. Tak pozor. Tady jsem si nevšiml tyhle věci. Čau kámo. No, tady jsem. Dobrý večer. Tak tady budu kempit a až on se ke mně přiblíží, tak půjdu do toho portálu a zmizím mu. Tak pán. Wow, wow, wow. Proč? Pojď, portněte se někdo tím portálem. Pojď, když se někdo portne, tak mě... Jo, hašná vraha.
No tak, pojďme se tam ještě někdo jiný. No! Help me. Mě zachraňte prvního. Tohle lidi bude pro dnešní video všechno, já se vám loučím, dejte like, odběr a čau čau.